Ich bedanke mich noch einmal für die freundliche Einladung. Ještě jednou vám děkuji za milé pozvání. Těší mě, že máte o tuto přednášku takový zájem. Mimochodem, znovu bych rád ocenil vaši nádhernou kytici. Na druhé straně jsem vděčný, že byla posunuta trochu stranou, protože už slyším řadu poznámek typu: podívej, už mu narostl pavý ocas, páv jeden je šitný a tak podobně. Dovolte mi nejprve objasnit název přednášky. S násilím do Božího království směřuje Amerika k fašismu? Ještě nevím, zda tento název mého rukopisu nakladatelství převezme. Až doposud byl totiž můj pracovní název jiný. Stojí za talibanizací Ameriky moc a náboženství? Ale to se ostatním zdálo příliš radikální. Když jsem jednou zmínil tento název v kroužku lidí, kteří se kolem mne seskupili v letadle, tak mi jedna milá letuška amerického letu skoro věla do vlasů. Na jedné straně jsem věděl, že je to dobrý titul, ale na druhé straně nechci přece lidi okolo zbytečně popouzet. Tedy s násilím do Božího státu směřuje Amerika k fašismu? Měl bych říci pár slov o tom, jak jsem k tématu vůbec přišel, proč jsem se tím vůbec začal zabývat a jak se stalo, že z toho vznikl rukopis. Velkou roli v tom sehrála 3C. První C patří Christiane. To je moje dlouholetá partnerka a kolegyně ve společnosti Crest Management Consulting SRO. Jednou mi zavolala do státu a řekla: diskutovala jsem s jedním kolegou, který tvrdí, že vliv náboženství na politiku, zvlášť politiku Ameriky, se zmenšuje, zatímco já tvrdím, že je čím dál větší. Takhle jsme se chvíli dohadovali a on nakonec povídá: fajn, předlož mi nějaké důkazy a za každý podložený důkaz ti dám pomerančovou šťávu. Ne, vlastně použil jiný výraz. Řekl: dám ti pomerančový džus, jak se to říká tady ve Švýcarsku. Takže jsem se posadil k počítači a asi 2 hodiny jsem prohledával internet a dělal takový malý průzkum. Výsledkem byla 40-stránková dokumentace a když jsem si ji pak celou pročetl, hrůzou se mi na hlavě postavil i ten zbytek vlasů, který ještě mám. Nevěřil bych, co všechno se dá na internetu najít. Pak mě napadlo: Christianin kolega možná neumí dobře anglicky. Dám ty informace trochu dohromady a přeložím to do němčiny. Výsledkem byl materiál příliš dlouhý pro článek a naopak příliš krátký pro knihu. Tak jsem ten materiál poslal dál, mimo jiné taky své kamarádce, bývalé spolužačce, která pracuje v jedné veřejnoprávní televizi v Německu. Podílela se i na vzniku mé jiné knihy Allmächtig, Ohnmächtig, Všemocný, Bezmocný, kterou někteří možná i znáte. Dal jsem jí ty materiály přečíst a ona mi pak zavolala a řekla mi: strčil si prst do vosího hnízda, dostaň z toho víc, napiš knihu, pomůžu ti. Tak to bylo druhé C. Křestním jménem se jmenuje Christl. Pak jsem zaměstnal jednoho vědeckého asistenta, jmenuje se Christian. Pracuje na své doktorantské práci z filozofie. Intenzivně mi pomáhá s hledáním podkladů a s rešeršemi, a to na internetu, v knihovnách, prostě všude, kde se dá k tomuto tématu něco najít. Je velmi pilný,
Má neobyčejný rozhled a já si jeho práce velice cením. Tak to jsou tedy ta 3C. Bylo by s podivem, pokud by za přispění těchto 3C nevznikla dobrá křesťanská kniha. Chci tím říct, že mám velmi kvalifikovanou pomoc a že do toho tématu jsem byl prakticky zatažen okolnostmi. Chceme se dnes zabývat několika otázkami. Přednáška bude trvat asi hodinu a 40 minut. Poté budete mít příležitost k dotazům, o kterých budeme moci diskutovat. Zde jsou některé z otázek, které chceme v této přednášce zodpovědět. Kdo představuje v Americe náboženský pravicový konzervatismus? Jaké jsou cíle těchto lidí a čeho se jim už podařilo dosáhnout? Není jednoduché vyznat se ve všech termínech, které dnes budeme používat. Slyšíme pojmy jako evangelikálové, fundamentalisté, křesťanští konzervativci, náboženská pravice. Jak tomu máme rozumět? Kam je máme zařadit? Abychom si v tom udělali jasno, uvedu vám za chvíli několik čísel a definic. A pak spíše porozumíme, co kam zařadit. Jak vnímáte naplňování zjevení kapitolu 13? Tato část prorocké knihy je pro nás jako adventisty samozřejmě velmi zajímavá. Není však napsána jen pro adventisty. Je to určitá časová zpráva, v níž se objevuje historie, trocha sociologie, prostě události v čase. Hraje však v náboženství zvláštní úlohu. Jak vůbec dojde k tomu, že je náboženská pravice v otázce potratu pro zachování života, ale zároveň prosazuje trest smrti? To je přece protiklad. Jak se tyto dvě teze snesou dohromady? Buď úcta k životu pořád, anebo vůbec. A pak je extrémní posílení náboženských konzervativců důsledek teroristických útoků ze září 2001? Má to nějakou souvislost? Popravdě musím přiznat, že nemá. Americká společnost. Uvedu několik důležitých údajů o americké společnosti. Předně staví na demokracii. Všechno, co se stane na politické úrovni, má tedy určitou odezvu na úrovni lidu. Takhle to jednoduše v demokracii chodí. Logicky se můžeme zeptat, může se na politické úrovni v průběhu času odrazit to, co se odehrálo na úrovni lidu? Skutečně ano. Americká společnost to je přibližně 300 milionů lidí. V této společnosti je trvale přítomen extrémní náboženský patriotismus a nacionalismus. V každém kostele, v každé škole visí vlajka, v každé veřejné budově zní státní hymna. A žáci ve školách, zvláště těch křesťanských i adventistických, musí každé ráno odříkat přísahu vlajce, která se svou formou blíží modlitbě. To je výrazová forma náboženského patriotismu. Mohl bych teď dlouze vyprávět o náboženství běžných občanů Ameriky, což je samo o sobě velmi zajímavé téma. V literatuře se popisuje teprve od roku 1967 a mám za to, že je určitým předchůdcem náboženských fenoménů dneška. Nacionalismus a patriotismus mají k sobě velmi blízko. Říkám to vědomě i jako Němec. Sice jsem se narodil až po válce, ale díky historii a generaci mých rodičů vím, kam nacionalismus vede. Pokud si totiž myslíme, že jsme ti největší, ta vládnoucí rasa, dojdeme rychle k přesvědčení, že všichni ostatní jsou méně cennější
A proto není důvod je chránit či mít na ně ohledy. Ano, můžeme jít na východ a vyvraždit méněcenný slovanský národ. Méněcenný říkám v uvozovkách samozřejmě. Aby německá vládnoucí rasa měla prostor pro život a ekonomiku. To je velmi špatná filozofie a politika zla. Zjistil jsem, že některé hlasy v Americe nápadně připomínají nacionální socialismus v Německu. To je ale úplně jiné téma, do kterého bych nechtěl dále zabíhat. Přesto u nás existují určité fašistické struktury, nebo minimálně tendence k fašismu. Zároveň je americká společnost výrazně poznamenána nevědomostí o zbytku světa a jeho historii. Světové dějiny a geografie jsou v ústraní zájmu většiny Američanů. Když tyto dva postoje spojíme, tedy když si na jedné straně myslíme, že jsme boží dar lidstvu, vládnoucí rasa, je nejlepší, můžeme všechno, máme všechno, víme všechno, a zároveň nevíme, kdo žije za hranicemi naší země a co dokázal, snadno si začneme myslet, že ostatní tam venku žijí ještě na stromech. A s někým takovým přece nezasednu k jednacímu stolu. Tomu řeknu, vem si banán a buď sticha. Teď trochu přeháním, ale vy asi tušíte, co tím chci říct. Politika Ameriky je trvale poznamenána arogancí moci. Ani s přáteli, ani s nepřáteli se nemusím posadit k jednomu stolu a jednat, protože já jsem všem natolik nadřazen, že stačí, abych jim řekl, co mají dělat, a oni už to bez řečí splní. A to chceme nejen po těch zlých, ale i po skupině, která se řadí k těm dobrým, tedy přátelům. Možná víte, na co tady narážím. Americká společnost je rovněž velmi výrazně poznamenána silnou televizní propagandou. To je zase téma samo o sobě na celý večer. Americká televize je financována především z reklamy. Máte přibližně 100 kanálů na výběr, dálkové ovládání neustále v ruce, takže nemilosrdně přepínáte kanál za kanálem, dokud nepřijde emocionální impuls, situace, která způsobí, že na tom kanálu se trváte o chvilku díl. Tímto systémem funguje zpravodajství, informační programy a samozřejmě i filmy. A víte, co je tím rozhodujícím impulzem? Zabití člověka. Americká televize je ve velké míře poznamenána násilím, vraždou. Vždyť je to tak normální. Malý příklad. Možná jste to zaregistrovali v médiích, bylo to asi před rokem a půl. Janet Jackson odhalila v přímém přenosu v přestávce fotbalového mistrovství jedno ze svých ňader a celá Amerika šla do kolen. Lidé byli šokováni. Ještě týdny poté z obrazovek moralizovali televizní moderátoři a kazatelé mluvili o hrozném vlivu médií na zkaženost národa. Ale nikdo z nich ani slovem nezmínil skutečnost, že večer co večer jsou v televizi k vidění stovky vražd. Vidíte tu nevyváženost? Neříkám, že od Janet Jackson to byl úžasný nápad, ani nemám nic proti prsům, nerozumějte mi špatně,
Jen mě zaráží ta nevyváženost, pokud mluvíme o morálce. Ono to není nic úžasného ukazovat tělesnost či sexualitu v televizi. Spíše je to známkou špatného vkusu, ale jedna věc je na tom všem udivující, že se nikdo ani slůvkem nezmínil o zabíjení lidí. Ideální zpravodajství se řídí heslem When it bleeds, it leads. Pokud to krvácí, tak to vede. To znamená, že pokud ve zprávě teče krev, stává se hlavní událostí zpravodajství. Američané se nezajímají o změnu daňových zákonů, nebo jestli se někde daleko v Evropě stalo něco, co mohlo mít politický význam pro celé národy. V typickém zpravodajství se nejedná především o politické nebo sociální záležitosti, ale v ideálním případě o znásilnění následované vraždou někde na zadním dvorku v sousedství. To je typický formát zpravodajství. Proto mluvím o televizní propagandě. Když dojde ke spojení této propagandy s patriotismem, společnost se usměrní do jednoho názorového proudu. Pak už se nemohou objevit žádné kritické hlasy, to by bylo nepatriotické. Typický rys současné Ameriky. Dále neznám žádnou společnost, která je tak zamilovaná do trendů jako Američané. Má to také své pozitivní stránky. Dovolte mi teď malou poznámku. Nejsem člověk, který by nenáviděl vše americké. Mám Ameriku rád, mám rád Američany, proto tam žiji. Ale to, co na Americe miluji, svoboda menšin, svoboda jednotlivce, tolerance, přesně to se pomalu, ale jistě vytrácí. Amerika má skvělou ústavu, včetně odluky státu od církve, což je úžasné. Ale i to se vytrácí. A právě proto, že se mě Amerika týká a že mám Ameriku rád, mě tato témata nenechávají chladným. Američané jsou mistři v přežití. Jsou úžasní. Když ztratí práci, neutíkají hned na úřad práce a nedomáhají se podpory od státu. Najdou si sami způsob, jak tu situaci zvládnout. Z průšvihu se vytáhnou za vlastní pačesy a ta jejich nezdolnost je prostě úžasná. Z toho bychom si jako Evropané mohli vzít příklad. Skutečně. Ale to, jak se nechají zatáhnout do módních trendů, jak je milují, ať už přicházejí odkudkoliv, to má samozřejmě svá pozitiva i negativa. Na jedné straně se umí lehce nadchnout, ale na straně druhé je lze snadněji svést. Právě proto, že nejsou až tak kritičtí. K tomu musím přidat, že milují také moc a násilí. A o tom je naše přednáška. Moc a násilí. Nejen v politice či armádě, ale také v náboženství. A v tom je velké nebezpečí. Podívejme se na náboženský obraz Ameriky. Máme 22% tradičních protestantských církví, 26% evangelikálů, budu hned definovat, co si představuji pod pojmem evangelikálové, 22% katolíků a 30% patří do kategorie ostatní, ať už se pod tím skrývá cokoliv. Vývoj amerického křesťanství je výsledkem cíleného kalvinismu. To je zajímavé. Tady ve Švýcarsku jsme v krajině Johna Calvina, který v Ženevě vytvořil svoji vlastní politickou aktivitu, jež našla odezvu zase v Anglii a ve Skotsku a touto cestou se dostala do Ameriky. Napadá mě jeden zajímavý aspekt. Středoevropský protestantismus je silně ovlivněný luteránským myšlením. Musím se přiznat, že nevím, jak tomu bylo tady v Bernu, zda měl navrch Luther nebo Calvin. Ale co se týče pracovní etiky, chtěl bych něco zdůraznit.
A vy pak porozumíte, proč se o tom zmiňuji. Luteránsky ovlivněný protestant pohlížel na svou práci jako na formu služby Bohu, což v dnešní době není zas až tak časté, protože máme velmi sekulární společnost. Ale někde tady vzadu v mozku, v podvědomí, máme stále ještě uloženo něco, co jsme zdědili po rodičích a po předcích. A to způsobuje, že práci jako takovou, její průběh, vnímáme jako službu Bohu. Výsledek nás pak až tolik nezajímá, alespoň v typickém případě. U kalvinistů je to tak, že průběh práce není zas až tak důležitý. To hlavní je výsledek. A to je zajímavé. Baví mě studovat a pozorovat adventistické trendy a jejich kořeny. Nalezám v nich obě výše zmíněné teorie. Když se podívám na své adventistické přátele, máme jednak tradici Lutera, tedy pracovní etiku. Ano, práce je bohoslužba. Ten výsledek pak přenechám jiným, ale moje práce sama o sobě musí být dobrá. Ovlivňuje nás však také kalvinismus, protože jsou Američané, kteří říkají, výsledek se počítá, ano, my křtíme, tedy počet křtů nebo množství vybraných desátků. Však to znáte, kalvinismus se projevuje v orientaci na výsledky. To má skrytou souvislost i s učením o tom, kdo bude zachráněn. Ne, že bychom tomu my sami věřili, přesto v kalvinismu je zakořeněno učení o predestinaci. Důkazem našeho vyvolení jsou materiální věci, měřitelné výkony. Velmi zajímavé. Mohli bychom o tom mluvit dlouho, ale myslím, že nám teď stačí tyto souvislosti jen nastínit. Odluka státu od církve. To je něco, co jsme tady v Evropě vlastně nepoznali. Církev tu byla s vládnoucí mocí vždy úzce spojena. V Americe to bylo od začátku oddělené. Zakladatelé Ameriky patřili náboženským menšinám, pokud se ještě vůbec považovali za součást nějaké církve. Takže lidé měli zájem na tom, aby žádná církev neměla navrch. Vždyť oni právě utekli od všespasitelné katolické církve a také od jiných protestantských církví a nechtěli ohrozit nově nabitou svobodu. Rozhodně by nepodporovali žádnou náboženskou manipulaci nebo nadvládu. Proto se v Americe mohly rozvíjet menšiny. Svoboda společnosti se neměří tím, co smí dělat většina, ale tím, co je dovoleno menšině, co může dělat jednotlivec s odlišným přesvědčením. Jistý Američan jednou řekl, nenávidím, čemu věříš, ale dal bych svou pravou ruku za to, abys směl věřit tomu, čemu věříš. To je to, co jsme my, Evropané, na Americe vždy obdivovali. Naprosté odhodlání být tolerantní, hlavně vůči odlišně smýšlejícím. A je to právě tolerance, která v současné době, jak můžeme pozorovat, z americké společnosti mizí. V rozvoji amerického křesťanství má dále velký vliv individualismus a silné laictví. Nezachrání mě členství v nějaké církvi, ale můj vztah k Ježíši Kristu. Pro nás adventisty je to samozřejmostí, ale ti, kteří vyrostli v katolické církvi, vědí, že na to existuje i jiný názor. Silné laictví. Tak teď mluvím hlavně za Německo. Luther se postavil na stranu kněžat. Pak se toto protestantské hnutí stalo církví kněžat a bylo určováno směrem zhora dolů, tedy církev farářů a kněžat. V Americe je to úplně jinak, tam jsou církve neseny laiky. A to je, myslím, skvělé, je to něco, z čeho profitujeme i my jako adventisté. Tam jsou naše kořeny. V Americe jsme dále zvýhodněni daňovými zákony a malým vládnoucím aparátem. Je to tak, že pokud chci v Německu ze svého podnikání dát sponzorský dar, mohu jej darovat do výše 10% mého zisku. Do 10% mého zisku. V Americe,
V Americe ve většině právních forem podnikatelské společnosti mohu věnovat peníze až do výše 50% obratu. A to je obrovský rozdíl. V Německu nemám žádný zájem vůbec nějaký zisk vykazovat, protože kvůli zdanění stejně až ze 2/3 zmizí. No a pak z toho mála můžu ještě 10% darovat. V Americe je to 50% z obratu. Proto je tam k dispozici mnohem více peněz na výstavbu kostelů, vytváření evangelizačních projektů, na stavbu škol, nemocnic. Prostě mohu sponzorovat. Tímto se sponzorství a dotování dostává na úroveň běžného průměrného občana, tedy laika, zatímco v Evropě je to spíše úloha státu. To je velmi důležitý rozdíl, který si musíme uvědomit, když se zamýšlíme nad křesťanstvím v Americe. 94% Američanů věří v Boha a to je velmi vysoké procento. Křesťanská obec, to je 2150 církví. To není počet kostelů, ale křesťanských denominací, křesťanských organizací. 2150. A to už je hodně. 40 až 46% lidí udává, že jsou znovu zrozeni. I tohle je enormně vysoké číslo. Pojem znovu zrození je u nás v Evropě téměř neznámý. Používá se hlavně ve sborovém společenství. Ve velkých církvích to není až tak běžné. Kdo jsou evangelikálové? Ano, znovuzrození je jedním z nejvýraznějších znaků evangelikálů. I když ne všichni znovuzrození jsou evangelikálové. Zanedlouho se zmíním o tom, proč to procento je 40 až 640. Proč je tam to rozmezí? Jedna zajímavá charakteristika. Jsme my jako adventisté evangelikálové? Co myslíte? Kdo z vás si myslí, že jsme evangelikálové? OK, vidím tak 8-10 lidí. Máme určité evangelikální rysy, přesto bych byl velmi opatrný a nepočítal nás bezpodmínečně mezi ně. Jaké jsou tedy jejich hlavní znaky? Takže tedy, než přejdeme k definici, ještě bych si dovolil pár poznámek. Promiňte, ještě bych se rád vrátil ke statistickým údajům. 300 denominací, dneska 125 tisíc sborů a organizací. To je docela hodně. 125 tisíc místních sborů, 300 denominací nebo církví. Ty se skládají ze 60 baptistických společenství a 241 letničních a charismatických církví. Už na této statistice vidíte převahu letničních a charismatických církví nebo společenství. Největší protestantská církev je Southern Baptist Convention z 11 až 16 miliony členů. Podle toho, jak je počítáme, v tom se neshodnou ani sami baptisté. To je největší protestantská církev. Pozoruhodné je, že baptisté ztrácejí ročně 300 až 350 tisíc členů. Ti přecházejí především k letničním a charismatikům. Jaký je rozdíl mezi charismatiky a letničními? Letniční jsou skupiny více podobné tradičním církvím, jak je známe my. Byly založeni v roce 1906 v Americe na západním pobřeží. Mluvení jazyky mají jako nejdůležitější znak, zároveň také jako určující element pro vykoupení a znovuzrození. Křest Duchem Svatým nazývají to, když člověk poprvé mluví jazyky. Oproti tomu charismatici jsou mladší seskupení, vznikly teprve v 60. letech. V 70. a zvláště v 80. letech zažili větší rozmach. A hlavně v Kanadě, ve Vancouveru, Torontu. Jsou dnes se 6 miliony členy největší náboženskou skupinou. Tyto dvě skupiny existují a rozvíjejí se těsně vedle sebe. Charismatici také vnímají mluvení v jazycích jako důležitý znak, ale zároveň vykazují další nadpřirozené úkazy.
Charismatické projevy se však vyskytují tu a tam i u některých jednotlivců v tradičních církvích. U katolíků, luteránů, presbyteriánů, baptistů. V minulosti to většinou probíhalo tak, že jeden ze starších přišel k takovéto osobě a řekl, podívej, tento projev se k nám zas až tak moc nehodí, možná by se cítil lépe, kdyby šel k charismatikům. V průběhu času vedoucí sboru od těchto praktik upustili, protože bylo jasné, že tyto projevy se vyskytují stále častěji. A pokud budou v těchto domluvách pokračovat i nadále, pak většinu těchto členů pošlou pryč. Tímto způsobem bylo založeno mnoho nových sborů. Jen za posledních 10 až 15 let se zvýšil počet sborů o 15 tisíc. 15 tisíc místních sborů. Pak je tady fenomén megacírkví. Megacírkev je místo, kam chodí minimálně 2000 návštěvníků. Takovýchto církví je už 1000. Množství lidí navštěvujících megacírkve se odhaduje na 8 až 12 milionů členů. Slovo členů jsem dal do uvozovek schválně, protože je velmi obtížné tyto lidi spočítat. Často totiž mají své oficiální členství ve svých původních tradičních církvích. Fyzicky jsou ale přítomni na bohoslužbách těchto megacírkví a nechávají tam také své peníze. To samozřejmě velmi výrazně pociťují tradiční církve. Chybí jim jak peníze, tak členové. Musí někdy opravdu výrazně omezit personál, program bohoslužeb nebo činnosti sboru. Samozřejmě nemůžeme nahlížet na všechny megacírkve úplně stejně. I mezi nimi se určitě najdou skupiny, které berou studium Bible vážně. Bewegen sich so im Umfeld oder im Vorhof der charismatisch und esoterisch. Většinou se však pohybují na pomezí charismatického až ezoterického hnutí. Příliš bych se vzdálil od tématu, kdybych teď všechno jednotlivě vysvětloval, ale ujišťuji vás, že to nejsou moje výroky, ale definice religionistů. Dovolte mi uvést ještě pár čísel. Bude to statistika evangelikálů a fundamentalistů. Podle hodnověrných údajů, jedná se o číslo z Washington Post a je to nejpřesnější údaj, který jsem mohl najít, je evangelikálů 98 milionů. Ale protože mají mnoho příznivců a protože pokaždé, když se v Americe stane nějaká obrovská katastrofa, dojde k nárůstu jejich členstva, není jednoduché uvést přesné číslo. Takže 98 milionů evangelikálů dohromady, z toho 33 milionů baptistů, 20 milionů letničních a 45 milionů charismatiků. Převážně, ne však výlučně, se mezi evangelikály vyskytují fundamentalisté. Ti tvoří až 2/3 z celkového počtu, tedy 50 až 70 milionů lidí můžeme považovat za fundamentalisty. Jsou někteří, kteří tvrdí, že to je téměř 80 milionů. Dochází k výkyvům, kolísání a přechodu členů. Ono přeběhlictví je spíš směrem k charismatikům a letničním. Výkyvy byly rovněž výrazné například po 11. září 2001, kdy 46% obyvatelstva uvedlo, že jsou znovu zrozeni. Dnes je to asi 42%. Toto kolísání závisí na politice a objevuje se zvlášť po katastrofách. Existuje určitý barometr katastrof, to je ale úplně jiné téma, kdy evangelikálové říkají, aha, když X na barometru katastrof je tak a tak vysoké, tak určitě dojde k tajnému na nebe vzetí. To je něco podobného jako příchod Ježíše Krista, jenom bez Krista. Začínáme narážet na pojetí evangelikální víry a to je to, co jsem vám chtěl říci už před chvílí. Jak definujeme evangelikály? A následovat bude otázka, jak definujeme fundamentalisty? Tedy
Kristus jako vykupitel, pod to se můžeme bez pochyby podepsat. Duchovní znovuzrození zde také plně souhlasíme. V tomhle směru se rovněž můžeme počítat k evangelikálům. Autorita Bible, i to je pro nás zcela určující. Misionářská činnost, také s ní naprosto souhlasíme. Avšak teď to začne být trošku jiné. Teologická neurčitost, mlhavost, tento názor není opět můj, ale religionistů. Evangelikálové jsou představováni jako teologicky nevyhranění. To znamená, že se v jejich víře stále více zmenšuje význam teologie. Člověk je stále víc vedený duchem. A pokud je snahou dosáhnout určitého konsenzu mezi církvemi, což je podstata nové ekumeny, je jen na závadu, když má někdo příliš vyhraněnou teologii. Proto se čím dál víc shodujeme na stále menším teologickém základu. Man merkt es sehr schön an den 1700 religiösen Rundfunk- und Fernsehanstalten. Je to zřetelně patrné například na 17 televizních a rádiových stanicích v Americe, které v průběhu času svoji teologickou platformu neustále zmenšují. Avšak nikdo nemá tak jasné teologické poselství jako my, adventisté. V tomto bodě jsme tedy na míle vzdáleni od definice evangelikálů. Máme velmi jasné učení a velmi jasný výklad Bible. Pak je zde prvek výrazné emocionality. V tomto bodě jsme jako adventisté, řekl bych naštěstí, poněkud střízlivější. Někdy snad až příliš střízliví. Pro nás je bohoslužba spíše škola než místo k oslavě. Na druhé straně si myslím, že rozhodnout se pro Krista z čistě rozumových důvodů znamená rozhodnout se na pořád. Navždy. Když se ale pro něco rozhodnu ve stavu emocionálního vzrušení, tak není jisté, nakolik je toto rozhodnutí trvalé a kolik toho unese. Emocionalita je u nás výrazně nižší než u evangelikálů. Pak je to samozřejmě svěcení neděle. Je jedním ze společných znaků evangelikálů, kde my rozhodně nejsme stejného názoru. Zaměřme se teď na fundamentalismus. Co je fundamentalismus v protikladu k evangelikalismu? Nejprve musíme říci, že se jedná o radikální formu evangelikální víry, tedy alespoň v základě. Jak už jsem řekl, i tady existují určité výjimky. Jde tedy o radikální formu evangelikální víry. Můžeme říci, že fundamentalismus je reakcí na Darwina, evoluční teorii, moderní teologii a na ekumenu. Dále, fundamentalisté věří ve verbální inspiraci Bible, tedy že Bůh inspiroval každičké slovo v Bibli. Adventisté věří v takzvanou centrální inspiraci, tedy že Bůh inspiroval pisatele Bible, ovlivnil je, dal jim poselství, které pak oni vlastními slovy zapsali. V jejich řeči, v jejich kulturním kontextu a tak dále, a tak dále. Fundamentalisté věří, že Bůh nadiktoval každičké slovo tak, jak v Bibli stojí. Je komické, že věří, že ji Bůh nadiktoval v překladu King James Version. Je alespoň spousta lidí, kteří si to myslí. Vím, že je to polemizující tvrzení, ale není až tak daleko od pravdy. Dále věří na doslovný výklad Bible, což je samozřejmě fatální chybou, pokud se tento výklad vztáhne na proroctví. V proroctvích, a to nám Bůh sám v Bibli říká, je často používána symbolická řeč. To znamená, že se význam skrývá za pojmy, které jsou v proroctví použity. A na tomto místě se od fundamentalistů na míle odlišujeme. Další charakteristikou fundamentalistů je silná moralizace. Ano, jde o naprosto přísný pohled na otázky morálky. Dobrá, v tomto ohledu asi nejsme jako adventisté příliš odlišní, ale pak je tady další bod, kde jsme názorově velmi daleko. Fundamentalisté jsou antiintelektuálně zaměřeni a rozhodně nejsou nakloněni vzdělání. A to si myslím, že je to poslední, co by nám jako adventistům mohlo být předhazováno.
Máme celosvětově vybudovaný školský systém. Alespoň já takhle své víře jako adventista rozumím, že se nevyhýbáme žádné diskuzi, nepotřebujeme žádnou biblickou pravdu nijak ohýbat, aby zapadla do vědy, ale máme pozitivní postoj k vědeckému výzkumu a k intelektu obecně. Fundamentalisté jsou naprosto dokonale připraveni ke konfrontaci. Velmi dobře si vzpomínám na jeden rozhovor. Před několika týdny jsem seděl s jedním adventistickým podnikatelem v restauraci a bavili jsme se o nějakých věroučných otázkách. Najednou ani nevím, jak k tomu došlo, se nám do hovoru vmíchal někdo od vedlejšího stolu, jeden baptista. Vznikl dialog, tedy on to byl spíše monolog, a myslím, že obrazně řečeno jsem si z toho rozhovoru odnesl pár modřin. Alespoň verbálních ano. Přece jen na tom něco je, na té pohotové připravenosti ke konfrontaci. Prostě nechceš-li být mým bratrem, rozbiju ti hlavu klackem. Dalším rysem je závislost na Scofieldovi a Dankeovi. Už jste někdy slyšeli o Scofieldově Bibli? To je upřednostňovaná Bible baptistů. A Dankeovu Bibli zase upřednostňují charismatikové a letniční. Jsou to v zásadě překlady Bible King James, ale obsahují některé odlišné výklady, včetně učení o tajném na nebevzetí či zvláštní teologii Izraele. Čtenář je zde velmi silně veden směrem, který určil pisatel. Mohl bych vám o těchto dvou hodně vyprávět, to je také navstávání vlasů na hlavě, ale odvedlo by nás to příliš daleko od tématu. Koho by to zajímalo, tak mě prosím po přednášce s touto otázkou oslovte. Mluvili jsme tedy o evangelikálech, také o fundamentalistech a teď musíme ještě říct si něco o náboženských konzervativcích. Konzervativci, nebo chcete-li náboženská pravice, to je více než jen evangelikálové a fundamentalisté. Největší skupinu uvnitř náboženské pravice tvoří především fundamentalisté. Ti udávají tón ve společnosti. K náboženské pravici dále patří katolíci a další protestantské církve, mimo jiné také mormoni a unitáři. Už jste někdy slyšeli o unitářích? The Unification Church? Sun Myung Moon z Jižní Koreje, mimochodem stojí si s rodinou Bushových velmi blízko. Zapojují se naplno do aktivit náboženské pravice, také touží po Božím království, ale k tomu ještě dojdeme. Sjednocujícím faktorem jsou pro tyto lidi rodinné hodnoty. Kdybychom šli do hloubky, tak byste se velmi divili, jak mohou být některé věci charakterizovány jako rodinné hodnoty. Mají postoje, které nás hodně udiví. Jsou například proti zdravotnímu pojištění, proti podpoře v nezaměstnanosti, jsou pro velkoindustrialismus a tak dále. Říkají, raději dáme peníze bohatým, protože chudí s nimi tak jako tak neumějí zacházet. Bohatí mohou dát vzniknout novým pracovním místům, vzít chudé za ruku a vést je. No a nemocní ti si za to stejně mohou sami. Je to prostě velmi zvláštní seznam principů, cílů a hodnot, které se podle mého mínění nemohou zahrnout pod pojem rodinné hodnoty. Dále pravici charakterizuje boj proti světovému humanismu a liberalismu. V machiavelistické tradici si člověk nalézal nepřítele uvnitř země, neboť to sjednocuje. A už Hitler věděl, že když máme společného nepřítele, pak je jednodušší stmelit lid dohromady. To dělá také náboženská pravice. Celé to začalo už v polovině 70. let. Pokud si tedy vzpomenete na otázku v úvodu, zda to všechno začalo 11. zářím 2001, mohu vám odpovědět ne. Vše začalo už před 30 lety. Díky událostem z 11. září se tomuto procesu pouze otevřely dveře do kořán. Za iniciátory náboženské pravice považujeme především 4 osoby. Všechny je krátce představím.
Je to Paul Wierich, narozen 1942, pochází z Wisconsinu, jako Němci bychom jeho jméno vyslovili Paul Weyrich. Vypadá to jako německé nebo švýcarské jméno, i když nevím, zda bychom na to měli být hrdí. Tento muž platí v konzervativních politických kruzích za nejvlivnějšího politika Ameriky. Nejvlivnější politik Ameriky. Je to velký stratég a kovaný katolík. Stojí za založením mnoha takzvaných protestantských organizací a institucí. Tento muž se pohybuje už 5 let jen s pomocí vozíku. Před rokem mu byly amputovány obě nohy. Určitě je to politováníhodný osud, ale je to geniální stratég, který nese velkou míru zodpovědnosti za to, co se dnes děje na politické scéně náboženské pravice, ale i v politice jako takové. Dalším člověkem je Jerry Falwell, narozen 1933 ve Virginii. Vlastně je to baptista, který je dnes spíše charismatikem než baptistou. Je televizním kazatelem s několika miliony následovníků. Mám zde připraveno několik jeho velmi zajímavých citátů. Pak tady máme Peta Robertsona, narozeného roku 1930 ve Virginii. Jerry Falwell je duchovním otcem aktivity Morální většina. Jedná se o politické hnutí, které politizovalo křesťany. Pat Robertson prakticky po 10 letech založil obdobnou organizaci, a to křesťanskou koalici, která ještě extrémněji změnila politické poměry v Americe. Je synem senátora, v roce 1988 kandidoval na prezidentské křeslo, což se mu nakonec nepodařilo. V každém případě byl Paulem Wierichem vyzván, aby založil hnutí na politické bázi. Za chvíli o něm uslyšíme víc. Pak je tady Tim LaHaye, narozen 1926 v Michiganu. Už jste někdy slyšeli o muži jménem Tim LaHaye? Kdo z vás se zná jméno Tim LaHaye? Fajn. Tim LaHaye je mimo jiné pastor a politický agitátor. Podle dotazníku mezi evangelikálními křesťany Ameriky je to nejvlivnější křesťan za posledních 25 let. Nejvlivnější křesťan v Americe za posledních 25 let. Kdo stojí za ním na druhém místě? George Bush. A číslo 3 má Billy Graham. Ano, taky bych na místě padl do mdlo. Proč je tento muž tak vlivný? V posledních 10 letech napsal 90 románů o konci světa. Podle jeho výroků prý na základě knihy Zjevení Jana, ale ve skutečnosti patří spíš do oblasti science fiction. Opravdu nemají mnoho společného s Biblí, ale kdybychom se dneska průměrného evangelikála zeptali, jak svět skončí, a 50 milionů Američanů věří, že svět stojí těsně před svým koncem, tak by necitovali knihu Zjevení Jana nebo Daniel, přestože studují stejné biblické texty jako my, ale citovali by Tima LaHaye a jeho myšlenky o konci světa. Když známe knihy Tima LaHaye, hned je nám jasné, odkud má George Bush některé formulace a politická rozhodnutí. To je velmi zajímavé. Jedna z tezí v mé knize je ta, že pokud chceme rozumět politice Ameriky a chceme vědět, kam tato cesta vede, musíme číst Tima LaHaye. Musíme se zabývat jeho představou Izraele. Pak také musíme vědět, kdo je Antikrist. Sice se to neustále mění, ale momentálně mnoho fundamentalistů věří, že Antikrist je buď Bill Gates, nebo generální tajemník OSN. Pokaždé je kandidátem na Antikrista někdo jiný.
Tento muž má enormní vliv a my se musíme zabývat jeho teologií a románovými fantaziemi, abychom rozuměli Americe a abychom trošku viděli do budoucnosti. Mám tady pro vás připravených pár citátů. Jerry Falwell o teroristických útocích z 11. září 2001. Dva dny po 11. září řekl: Zastánci práva na interrupci nesou svůj podíl viny, neboť Bůh nedovolí, aby se mu někdo vysmíval. A když zabijeme 40 milionů miminek, rozlobíme Boha. Opravdu věřím tomu, že pohané, zastánci potratů, feministky, gejové a lesbičky, kteří aktivně pracují na tom, aby své poměry učinili alternativním životním stylem, dále ACLU, People for the American Way, všichni ti, kteří se snaží Ameriku sekularizovat, na všechny tyto lidi ukazují prstem a říkám, vy jste přispěli k tomu, že se tohle stalo. V tu chvíli byl mimochodem přítomen i Pat Robertson. Tato slova byla pronesena v televizním vysílání a on mu přitakával. Všimli jste si, co je nazváno příčinou útoku? To zaprvé znamená, Bůh je trestajícím Bohem a když máme zde na zemi nějakou katastrofu, tak přišla od Boha a trest je oprávněný. To je mezi námi přesný opak toho, co píše Ellen Whiteová, když ve velkém sporu čteme, že Satan bude způsobovat tyto hrůzy stále častěji. Dále tím chce Falwell říci, jsme příliš tolerantní. Musíme být opět trochu přísnější, aby nám Bůh zase mohl žehnat a chránit nás. Vidíme u něj velmi zřetelnou touhu najít viníka a domnívám se, že pokud přijde ještě několik velkých katastrof, bude se myšlení lidí ubírat tímto směrem. Zase se bude hledat viník. Jsme příliš liberální, příliš tolerantní, stali jsme se příliš otevřenými, musíme zase trochu utáhnout volnomyšlenkářství a vrátit se k přísnosti. Pat Robertson k tématu tolerance, to je taky nádherný citát. Říká se, že bychom měli být milí vůči episkopálům a presbyteriánům a metodistům a dalším. Nesmysl, přece nemusím být milí vůči duchu antikrista. To nejsou slova nějakého náboženského blouznivce. Tento člověk má miliony příznivců tvořících jeho televizní obec posluchačů. Je to velmi vlivný muž, kterého lidé poslouchají a poslouchá ho i podstatná procentuální část obyvatel Ameriky. Co se stalo s kdysi tak pověstnou a vyhlášenou tolerancí Ameriky? Víra lidu. Jsem toho mínění, že když pozorujeme politické fenomény Ameriky, pak spíše než zjišťovat, co stojí v knihách teologů, kterých jsou plné knihovny, nebo co je kázáno s kazatelem, je důležité ptát se, co je v hlavách obyčejných lidí. Víra lidu. K tomu mám jednu zajímavou ilustraci nazvanou fašistický superhrdina. Teolog Robert Jewett je americký profesor, který v současné době už pátým rokem hostuje na univerzitě v Heidelbergu. Měl jsem tu čest dělat s ním minulý týden živý rozhlasový rozhovor ve Stimmeder Hoffnung v Darmstadtu. Je to milý profesor, který v mnoha otázkách přemýšlí velmi biblicky a adventisticky a také tak argumentuje. Napsal několik knih o mýtu amerického superhrdiny. To je samo o sobě téma na celý večer. Rád bych se o něm alespoň okrajově zmínil. Pokud vezmete typickou strukturu příběhu amerického superhrdiny, ať už je to šerif nebo Superman, Batman, Spider-Man, Phantom, Kapitán Ameriky a nebo filmoví hrdinové John Wayne, Sylvester Stallone, Rambo nebo, jak se všichni jmenují, Mel Gibson, Steven Seagal a tak dále. Vždyť znáte akční filmy. Ve všem je zakotvena jedna základní myšlenka. Perfektní svět. Zlo se vetře dovnitř.
Tento perfektní svět, tato rajská společnost se však nedokáže sama zlu ubránit. Demokratické instituce selžou, policie, soudy a tak dále, ať už je ze zbabělosti nebo korupce či neschopnosti. A pak přijde superhrdina. Je to cizinec, je jeden jediný, velmi mužný a je sám. Ano, Superman, Rambo. A s neomylným morálním vhledem do věcí, absolutní znalostí lidí a nadpřirozenými silami vyřeší problém zla a sice pomocí násilí. A pak zase zmizí. Určitým způsobem je to metafora na nebevzetí. Už jste si toho všimli? Vidíte tu náboženskou symboliku? To je typický scénář příběhu superhrdiny. On je Ježíš Kristus, zaslíbená země. Je tu jen ten rozhodující rozdíl, že Ježíš pracuje s láskou a milosrdenstvím, s dobrovolností na straně jeho partnerů, protějšku. On nikdy neříká, stojím u tvých dveří a tluču, a pokud neotevřeš, tak ti ty dveře vykopnu, protože je jen ve tvém nejlepším zájmu, abys otevřel a já vešel k tobě. Rozumíte, co tím chci říci? Ježíš byl perfektní gentleman. Když zaklepal a nikdo ho nevyzval, aby vešel, tak se otočil a šel pryč. A tak to dělá i dnes. Superhrdina jedná úplně jinak. Americký hrdina nehodlá obětovat sebe sama jako Ježíš, ale pracuje pomocí pěstí či revolveru. Jako ku příkladu takový šerif, to je pro něj typické. Tento vzor však není symbolem ani pro křesťanství, natož pak pro demokracii, to je fašistický model. Oj, k tomu vám musím říct ještě jeden příběh, je to jako pověstná třešinka na dortu. Mohli bychom říct, že tento příběh s fašistickým superhrdinou je něco pro děti. Podívejte se však na jeho význam. To, že to není jen nějaká nevinná pohádka, fantazie, dokazuje následující příklad. Tedy já jsem se velmi pobavil, když jsem to četl. V únoru 2002, krátce poté, co George Bush vyhlásil válku terorismu, se v německém zpravodajském magazínu Der Spiegel objevil na titulní stránce článek. Bylo to hned z kraje února 2002. Šlo v něm o George Bushe a jeho svaté křižácké tažení, nebo chcete-li jeho válku proti zlu. Na titulní straně byl velmi hezky znázorněn Bush a okruh jeho nejbližších spolupracovníků. Neviděl to někdo z vás náhodou? Byl tam Bush, byl tam Cheney, Rumsfeld, Condoleezza Rice a ještě také Colin Powell. Ti všichni byli znázorněni se svými pravými obličeji, ale těla jim byla domalována. Jejich těla patřila známým hrdinům z amerických komiksů a filmů. George Bush tam měl takovou pěknou pásku přes čelo a k tomu tělo Sylvestra Stallona z Ramba. V ruce držel kulomet, kolem těla pásy s náboji. Rumsfeld stál vedle jako Conan Barbar se skrvaveným mečem a tak dále a tak dále. Opravdu vyvedená titulní stránka. Několik týdnů poté se v redakci Spiegelu ohlásil americký velvyslanec v Německu. Všichni si mysleli, tak teď jde do tuhého, bude se jednat o urážce státního činitele, navíc prezidenta, bude nám předán nějaký formální protest. Chyba lávky. Velvyslanec přišel, aby sdělil, že pan prezident se cítí poctěn a pěkně prosí o zaslání 33 kopií ve formátu plakátu do Washingtonu, protože všichni vyobrazení si to chtějí pověsit do kanceláře. Tak projevili své vnímání fašistického superhrdiny, který je zcela oproštěn od nějakého svazování ústavou a naprosto pomíjí demokratické instituce a sám za pomoci násilí řeší problémy světa.
Tak to odpovídá ideálům amerického politika. Taková je jejich představa. Není to zajímavé? Přemýšlejme dále nad vírou lidu. Koncept tajného nanebevzetí. Už jste o něm slyšeli? Toto téma je populární. Velmi oblíbené jsou příběhy o tom, jak třeba pilot letadla těsně před přistáním je najednou tajně vzat, vytržen a zmizí v atmosféře. Vytržení na místo příchodu Ježíše Krista. Ten nepřijde viditelně, nýbrž lidé budou jednoduše vzati do nebe. Vzpomínám si, že když jsem byl poprvé v 70. letech ve Spojených státech kvůli sbírání podkladů pro mou doktorantskou práci, žil jsem tehdy ve Washingtonu, právě bylo v módě lepit si na nárazník různé nálepky. Existovalo mnoho velmi zajímavých nálepek a mohl bych vám celý večer povídat o tom, co která znamenala, ale zmíním jenom jednu. Její text byl míněn vážně, to nebyl vtip, stálo na ní. Pokud tohle auto uvidíte jet po dálnici bez řidiče, tak jsem byl vzat do nebe. To je tedy další aspekt víry lidu. Víry, kterou sdílí stovky milionů Američanů, že se něco takového stane. Pak samozřejmě Izrael, konec světa a proroctví. Představa o tom, že Izrael bude při konci světa hrát velmi specifickou roli a že určité prorocké výpovědi, které my nevztahujeme pouze na Izraelity, ale na boží Izrael jako takový, tedy na duchovní křesťanství, jsou vykládány doslovně a tím často vznikají kuriózní varianty výkladu. Jednou zachráněn, navždy zachráněn, to je velmi nebezpečná teologie. Když věřím, že po svém znovuzrození a obrácení už nemohu přijít o boží milost, že už nemohu být ztracen, pak mohu udělat cokoliv, jakýkoliv zločin a pořád mám záruku, že se dostanu do nebe. Když jsem četl jednu zajímavou knihu, byl to román někdy z roku 1824, který znovu vyšel v roce 1970. Autor v něm popisuje muže, který myšlenku navždy dané milosti dovedl až do krajnosti, do extrému. On totiž řekl, fajn, jestliže je někdo přesvědčený o tom, že už od začátku je předurčen ke spasení, tak přece za žádných okolností nemůže o svůj věčný život přijít. Ten muž se pak stal profizabijákem ve službách církve. Tedy tomu říkám nebezpečná teologie. Tímto způsobem můžeme ospravedlnit úplně všechno. Ať udělám jakoukoliv špatnost, nemusím si dělat vrásky, že bych snad kvůli tomu nemusel být zachráněn. Ano, pak je tu pojetí pekla. 77% všech Američanů, prakticky všichni evangelikálové, věří, že Bůh na konci dějin strčí nevěřící na horké a pálivé místo, které se jmenuje peklo. On se pak se vší svou mocí, se svou úžasnou, životodárnou mocí postará o to, aby ti lidé nezemřeli hned, což by se za normálních okolností stalo. Bude je hezky udržovat při životě, aby zažili co nejvíce bolesti. A to ne na jednu nebo dvě hodiny, ale na věky. Ba ani věčnost k tomu nebude stačit. A to všechno se bude dít za dohledu všech vykoupených v ráji. Ve své knize uvádím neuvěřitelné citáty, v nichž kazatelé výslovně popisují, jak si máme peklo představit. Podle nich je maximální míra bolesti, kterou můžeme zažít tady na zemi, v porovnání s pekelnými bolestmi jako kousnutí blechy. Ještě to rozvedu. Jednou jsem si tak v myšlenkách představoval nebe. Já přece patřím k vykoupeným. Bylo bezvětří a tak jsem tu a tam zaslechl výkřiky z pekla. A jak mi tak doléhají k uším, tak zbystřím. Nebyla tohle moje matka? Přece poznám její hlas. To musela být určitě moje matka. Z pekla.
Ach, jak je to krásné být vykoupený. Rozumíte, co tím vším chci říct? A pokud je pravda, že když uctívám Boha, stávám se mu stále podobnější, a tomu přece v kladném slova smyslu věříme, že pokud Krista uctíváme, následujeme jej, věříme mu a jdeme za ním, tak jsme mu stále více a více podobní, stáváme se dobrosrdečnými, milosrdnými a přátelskými, tak totéž přece musí platit i pro toho v uvozovkách Boha mučitele. Pokud přece uctívám toho největšího mučitele všech věků, jakým se pak můžu stát? Rozumíte, co chci říct? Jaká je souvislost s tímto tématem? A to je podle mě odpověď na otázku, jak to, že respektuji posvátnost života v otázce přerušení těhotenství, a přitom se už nemůžu dočkat, kolik lidí bych ještě poslal na elektrické křeslo. Tak mohu přemýšlet jedině v případě, že věřím v Boha mučitele. Když chci vzít spravedlnost do svých rukou a trošku těm jeho soudům pomoci. Možná, že už je příliš schovývavý, tak bychom my měli zůstat těmi přísnými. To je podle mě příčina mnohého, o čem za chvíli ještě uslyšíme. To víte, byl jsem jednou v pekle a natáčel jsem tam. Ještě k dalšímu bodu ohledně víry lidu. Milenialismus a teologie dominace dominionismus. To je určitá politická filozofie, která za posledních 1,5 roku neuvěřitelně získala na síle. Milenialismus je učení o tisíciletém království. Také my věříme, že nastane období zvané tisíciletí. My ale věříme, že těch 1000 let budeme už v nebi, v nebeském Jeruzalému. Poté, co Bůh přijde na tuto zem, tak to říká Bible. Ale v Americe existují mezi evangelikály dva názorové proudy. Jedni věří, že nejdříve přijde Kristus a to tisíciletí pak proběhne zde na zemi v takzvaném politickém království, kde bude Kristus vládnout společně s věřícími. Ti druzí zase věří, že Kristus přijde na konci toho tisíciletí, tedy že oni, křesťané, jsou povoláni k tomu, aby tuto tisíciletou říši sami vytvořili, aby položili svět Kristovi k nohám. A tím se dostáváme k teologii dominance. Ano, tato teorie je odvozena od pojmu nadvlády. Je to učení o nadvládě. Vychází z první knihy Mojžíšovi, odkazuje na místo, kde Bůh řekl Adamovi, já ti předávám panství nad stvořením. A na základě tohoto textu zastánci dominance tvrdí, že jako křesťané máme vládnout nad všemi lidmi, institucemi i zeměmi. Tak tomu rozumí. Chtějí ovládnout svět pro Krista. Ano, a když k tomu ještě věří na Boha mučitele, tak milost Boží s námi. Mám zde citát Peta Robertsona o křesťanské nadvládě, je to jeden z největších myslitelů současné doby, a ten k tomu řekl, je jednoznačné, co Bůh říká, já jsem dal člověku moc nad zemí, ale on ji ztratil, teď však chci vyzrálé syny a dcery, kteří budou vládnout zemi v mém jménu a kteří si podrobí jak satana, tak neposlušné a rebelantské lidi. Odeberte moji zem těm, kteří ji plení a zneužívají. Vládněte, jako bych vládl já. Rozumějte, on vkládá tato slova Bohu do úst. V textu jsem vyznačil slova neposlušné a rebelantské tučně. Jak tak pozoruji tuto formu křesťanství, umím si docela dobře představit, že bych byl velmi rychle zařazen do této skupiny, neposlušný a rebelantský. Asi bych tak ochotně nespolupracoval, tak bych byl tím rebelem, ano? Teď chci vyzrálé syny a dcery, to znamená radikály a fundamentalisty, kteří budou vládnout zemi v mém jménu a kteří si podrobí jak satana, tak neposlušné a rebelanty. Ano, my jsme přece ti rebelové, my přece nespolupracujeme, nesvětíme neděli, my jsme těmi rebeli a my musíme být ovládnuti. To je směr těchto myšlenek. A teď George Grant o křesťanské nadvládě. Křesťané mají svatou zodpovědnost nárokovat si zemi pro Ježíše Krista. Jde nám ale o nadvládu, nejen o hlas, nejen o vliv. Dobytí světa, to je to, k čemu nás vyzval Kristus. Musíme svět získat mocí evangelia. Proto tkví hlavní význam křesťanské politiky v podrobení si země, podrobení si lidí, rodin, institucí, státní správy, soudů a vlády pro Boží království.
Jenomže říše Kristova se tady stala pozemskou říší, zemí politickou, ne nebeskou. Tady neplatí principy, které platí u Ježíše Krista, ale spíše ty, které platily ve Starém zákoně, nebo také principy, které jsou zakotveny ve fundamentalistickém islámu. Velmi zajímavé. John Sack o teologii dominance napsal: teologové zastávající teorii nadvlády kážou, že je úkolem křesťanů podmanit si svět a vnutit mu biblickou nadvládu. Kristus nepřijde, dokud si církev nepodmaní všechny vlády a světová zřízení. To je velmi srozumitelné. Od demokracie k teokracii, to se už stalo. A jak k tomu došlo? Od roku 1979 do roku 1990 výrazně zesílila činnost Moral Majority, hnutí na politické bázi, vedeného politicky vzdělanými evangelikály v čele s Jerry Falwellem. Pak se na ně napojila křesťanská koalice od roku 1989 do roku 2001 v čele s Petem Robertsonem. Ti převzali moc částečně pomocí nacistických metod, z dola. To ještě rozvedu. Pak je zde mnohým z vás známý dětský psycholog James Dobson. Doktor James Dobson vede organizaci s 13 spolupracovníky. Každý měsíc rozesílá 10 000 brožur. Pokud zazní v rádiu nějaké kontroverzní téma, pak následující den, pokud to tak Dobson bude chtít, dorazí do Bílého domu kamiony dopisů a prezident se tomuto přívalu veřejného mínění bude muset podvolit. V pozadí toho jsou patrné katolické síly. Je velmi zajímavé, jak se celé protestantské hnutí v podstatě vrací ke kořenům katolictví a k jezuitovi jménem Virgil Blum. Virgil Blum, der hat nämlich den Plan dafür entwickelt, hat gesagt, eine Ten vytvořil plán, podle kterého hnutí, jež má zemi přivést zpět pod kontrolu konzervativní katolické moci, musí vypadat protestantsky, nesmí vypadat katolicky. Úplně stejně se Paul Weyrich postaral o to, aby si pro své aktivity vždy našel protestantského vůdce. Pak je zde Council for National Policy, tajný spolek, který byl založen v roce 1981. Jeho členy jsou všichni, kteří něco znamenají v prostředí konzervativní politiky Ameriky, bez výjimky. Je to tajný spolek, není zveřejňováno, kdy se scházejí, jak se k ním člověk může dostat, jaké jsou výsledky jejich jednání a tak dále. Ale jsou to lidé, kteří mají rozhodující moc v zemi. I tento spolek je hodně vzdálen od nějaké demokracie, natož aby jejich rozhodnutí či působení bylo transparentní pro veřejnost a média. Shrňme si cíle náboženských pravicových konzervativců. Chtějí změnu kultury, chtějí panovat nad Amerikou, vládnout Americe, chtějí znovu uvést v platnost starozákonní nařízení, mimo jiné trest smrti ukamenováním. Chtějí ovládnout svět pro Krista, přičemž slova pro Krista beru pouze jako frázi, abychom mohli jinak úplně vypustit. Paul Weyrich o cílech náboženských konzervativců napsal: jsme jiní než dřívější generace konzervativců, již nepracujeme na tom, jak získat status quo. Jsme radikálové a propracováváme se k tomu, abychom svrhli současnou strukturu moci v zemi. Za normálních okolností by ochránci ústavy zvonili na poplach, kdyby někdo toto prohlásil. Weyrich chce převrat. To není jen nějaká naivní retorika nebo polemika. Toto je míněno vážně. A když navíc víme, od koho tento výrok pochází, musíme ho brát velmi vážně. Přece jen je to podle konzervativců v Americe ten nejvlivnější americký politik. Erich Heuberg, wieder so ein deutschsprachiger,
Erik Hjubek, zase jednou člověk s německými kořeny, pravděpodobně, je Wierichův ghostwriter, člověk, který pro něj píše o cílech náboženských konzervativců. Nechceme stávající instituce reformovat, my je chceme jen oslabit a nakonec zničit. Může to být vyjádřeno jasněji? Amerika je systematicky měněna. My jsme to ještě nepochopili, ale bude to patrné stále zřetelněji. Antonín Scalia, soudce nejvyššího soudu o trestu smrti. Také tohle je příznačné. Zdá se, že je opravdu skutečností, že čím více je určitá země křesťanská, o to víc nazírá na trest smrti jako na morální skutek. Jaké jsou metody náboženských konzervativců? Jak přišli k moci? Ano, pomocí nacistických metod v parlamentu a během volebního procesu. Pat Robertson prohrál volební klání o post prezidenta mimochodem jen proto, že příliš přehnal a přechválil svou roli v korejské válce. Kriegsheld hinstellen wollen, um Wählerstimmen zu gewinnen. Tatsächlich war aber nur verantwortlich. Prezentoval se jako válečný hrdina, aby získal volební hlasy, ale ve skutečnosti byl zodpovědný pouze za logistické zásobování vojenského klubu v Japonsku alkoholem, což, jak uznáte, není zrovna záslužná činnost vojenského hrdiny. Tedy pojďme zpět k tématu. Nacistické metody, jak vypadají? Můžeme o nich číst v nejrůznějších příručkách a hned si je ověřit na metodách, jakými se konzervativci dostali k moci. Oni totiž vstoupili ne do těch horních vrstev politiky ve Washingtonu, ale do základny a řekli si, my chceme politiku ovládnout ze spodu. A tak rekrutovali osoby z tehdejších 110 000 evangelikálních společenství, které byly ochotny vstoupit do politiky s náboženskou agendou. Poté se tito lidé stali členy republikánské strany, protože ta byla vybrána jako jakýsi dopravní prostředek politické moci. Chodili na každá zasedání a na všechna možná jednání, kde se mluvilo třeba o nových silnicích a o stavbách škol nebo o zásobování pitnou vodou. A když zjistili, že není v jejich silách prosadit se na pozice, které představují určitou moc, začali rozvíjet diskuze na jakákoliv banální témata, která natahovali až do nekonečna. Jen kvůli tomu, aby získali čas. Jednání se začala protahovat až do nočních hodin, do jedné, do dvou v noci. Co pak udělá každý rozumný člověk? Řekne si, jdu domů, musím zítra do práce, takové nesmysly nebudu poslouchat, tenhle cirkus mi za to nestojí. Když pak evangelikálové zjistili, že už jsou ve většině, změnili agendu jednání a navzájem se navolili do vyšších pozic s určitou odpovědností. Tak tomu já říkám nacistická metoda a takto postupovali na nejširší a nejnižší úrovni v celé zemi. Všichni ti političtí agitátoři ze 110 000 evangelikálních sborů. Prozrazující jsou rovněž militantní výrazy v jazyce a pojmech. Podívejme se třeba na heslo tajné metody a skryté operace. Pravda nemá co skrývat, Bůh nepracuje se skrytými metodami, ale s otevřeným hledím a na stůl vyloženými důkazy. Toto nejsou žádné křesťanské ani demokratické metody. Jak jsem už řekl, republikánská strana sloužila jako určitý dopravní prostředek a věta účel světí prostředky byla ústředním motivem jejich politiky. Mohu si dělat, co chci. Každá špatnost je v pořádku, pokud ovšem slouží dobrému cíli, pokud slouží účelu získat moc.
Donucovací metody založené na víře. Tady jde o iniciativu založenou na víře. V současné době je to tak, že miliardy z daní, které dříve tekly přes státní instituce, aby pomohly těm nejchudším ve společnosti, třeba matce s dítětem bez otce, která nemá práci, teď procházejí přes církve. Takže tato matka, ať už je věřící nebo ne, musí vyhledat nějakou církevní organizaci, musí se vystavit nátlaku z jejich strany na obrácení. A v případě, že se neúčastní církevních akcí, hrozí jí přinejlepším, že upadne v nemilost. Díky materiální podpoře je tak vyvíjen nátlak na pokřesťanštění země ve smyslu evangelikálních fundamentalistů. Pat Robertson o zahraniční politice a o svém respektu k životu demokraticky zvoleného prezidenta Venezuely Hugo Cháveze. Nevím, co si mám myslet o této doktríně o cílených vraždách, ale pokud si myslí, že se ho pokoušíme zabít, tak bychom to taky opravdu měli udělat. To je přece mnohem levnější, než rozpoutat válku. To jsou slova Božího služebníka. Zajímavé, ne? Jakže to bylo s tím nezabiješ? To už se nepočítá. Jerry Falwell na obálce videokazety o prezidentu Clintonovi, to je opravdu zajímavé. Poprvé na videu zdokumentováno. Jména a obličeje klíčových osob, které Clinton využil k vybudování své moci, stejně tak osob, které mu skřížili cestu a přišli tak o svou práci, pověst, čest a ano, i o život. O milionech, které se vydělali v Arkansasu v drogovém kšeftu až po praní peněz, od sebevraždy Vince Fosterse až po vraždu soukromého detektiva Jerry Parkse podle mafiánských praktik. Tohle bylo vyřčeno v době, kdy byl Clinton prezidentem. Jerry Falwell obvinuje Clintona z vraždy, členství v kriminálním spolku při praní peněz a tak dále. A co je ještě horší, na tomto videu je kromě jiného rozhovor s jedním žurnalistou, nebo údajným žurnalistou. Je nasvícený za mléčným sklem, aby ho diváci nemohli poznat, protože má strach, že by ho Clinton nebo jeho lidé mohli zabít. Vypráví o Clintonovi všechny možné příšernosti a kriminální praktiky. Trapné bylo jen to, že záhy vyšlo najevo, že se nejednalo o žurnalistu, ale o producenta toho videa, kterého k tomu přemluvil Jerry Falwell, aby vyprávěl přesně to, co si Falwell vymyslel. Samé lži a podvody, a to všechno ve jménu Božím a ve jménu cílů náboženských konzervativců. Mám tady i Weirichovy poznámky o kulturní válce, které shromažďuje jedna novinářka. Nepravdivá vyjádření nejsou jen tolerovatelná, nýbrž dokonce nutná. Je nutné prezentovat se v hávu ctnosti, zatímco nepřítel a jeho postoje musí být představeny jako stělesněné zlo. To také není úplně nejjemnější metoda demokracie. Konečné zničení každého nepřítele musí být dosaženo neúprosným osobním napadáním. Vytvoření dojmu naprosté moci a brutality je nutné, aby byla zničena vůle nepřítele se jakkoliv bránit. Pokud se v tom někdo alespoň trochu orientuje, ví, že to není demokracie, ale fašismus. Souhlasíte? Vyznáte se v tom? Fašismus. Hitlerův Mein Kampf a Schirerův Vzestup a pád Třetí říše jsou užitečné knihy pro každého vedoucího pracovníka. Podívejme se blíže na politickou agendu náboženských konzervativců. Zneužívání křesťanských hodnot v zájmu moci. Aby si republikáni udrželi typického voliče, přestože se republikánská strana stala určitou formou sekty, musí se jít do kompromisu, musí se přistoupit na jejich pozice. Nakonec je úplně jedno, jestli programy a cíle strany souhlasí s Biblí nebo se svědomím. Hlavní je moc.
a další body politické agendy. Rodinné hodnoty proti potratům, pro instituci manželství, proti homosexualitě, zastávání kreacionistické teorie, zrušení odluky státu od církve, zrušení práv žen. Mimochodem, žena musí zpět ke 3K, do kuchyně, k dětem a do kostela. Samozřejmě je zakázáno vše, co má co dočinění s interrupcí nebo antikoncepcí. Také každá forma mechanické nebo chemické ochrany, tedy samozřejmě na straně ženy. Co je však dovoleno, je Viagra pro muže. Zajímavé. Neomezené vlastnictví zbraní, rozšíření trestu smrti. Takže pokud lobbysté za zbraně chtějí zorganizovat například pouliční demonstraci, mohou se spolehnout na podporu lidí z fundamentalistických církví a taky to dělají. Je zajímavé, jak jsou oblasti moci a náboženství spolu úzce propojeny. Trest smrti. Jen za poslední rok a půl, co se tomuto tématu věnuji, se seznam zločinů zasluhujících trest smrti neuvěřitelně prodloužil. Nejdříve to bylo jen pár lidí na extrémním okraji pravice, kteří požadovali trest smrti za nevěru, interrupci a homosexualitu. Teď je trest smrti žádán i za rouhání se Bohu a za kacířství neboli falešné učení. Toto není uzákoněno, rozumějte mi dobře. To jsou pouze požadavky, nároky, které však získávají na síle. A teď se samozřejmě ptám, kdo určí, co je falešné učení? No, já bych řekl, že sobota zcela jistě nebude pro tyto lidi košer. Jsou proti ochraně životního prostředí a pracovním jistotám. Jak tohle zapadá do křesťanské agendy? Pro silnou armádu, agresivní zahraniční politiku, proti OSN nebo Mezinárodnímu soudu v Hágu? Dále proti zdravotnímu a důchodovému pojištění a podpoře pro chudé. Jerry Falwell o AIDS a božím charakteru. AIDS je zloba spravedlivého Boha na homosexuály. AIDS není pouze potrestání homosexuálů spravedlivým Bohem, ale je to trest pro společnost, která homosexuály toleruje. Tak tady vidíte, jak jsou šrouby zákonu utahovány. Společnost je příliš tolerantní. Ztrácíme boží požehnání a jeho ochranu. Musíme být přísnější ve smyslu Boha mučitele. Jerry Falwell o ex-prezidentovi Jimmy Carterovi. Mimochodem, Carter napsal velmi dobrou knihu, která byla přeložena do němčiny a vydána nakladatelstvím Zürcher Verlag, Pendo Verlag. Kniha pojednává o našich zrazených hodnotách. Je to skvělá knížka. Cítím velký respekt před Carterem, který se chová jako opravdový křesťan. Je na míle vzdálen od fundamentalistů, přestože je baptista. Jimmy Carter je baptista, praktikující baptista, opravdový křesťan, ale nemá nic společného s tím, co dělají jeho spolubratři ve víře. No a co o něm říká Jerry Falwell? Jeho výzva k míru a usmíření za téměř všech okolností, mluvil o Středním východě, je jednoduše neslučitelná s křesťanským učením, jak já ho vykládám. Tato pohádka s nastavením druhé tváře je sice hezká a dobrá, ale to není to, za co Kristus bojoval a pro co zemřel. To, co musíme udělat, je, že vyhlásíme boj muslimským pohanům dříve, než ho vyhlásí oni nám. Není tohle pervertizace křesťanského poselství? Není to snaha vyvolat válku?
Není to poštvávání národa? Co má tohle společného s evangeliem Ježíše Krista? A to není jen tak někdo. Falwell je člověk s velkým počtem následovníků. Doposud dosažené cíle. Moc nad republikánskou stranou. Ano, jednoznačně ta je plně v moci konzervativců. Moc nad kongresem. Ano, mají většinu v kongresu. Lidé jsou systematicky poučováni, pravidelně se vedou záznamy o každém politickém rozhodnutí každého poslance v kongresu či senátora. Jejich jednání je pak srovnáváno s agendou politických konzervativců, to je pak vytištěno a před volbami rozesláno do všech 125 tisíc sborů, aby lidé přesně věděli, jak mají volit a jak nemají. Tímto způsobem bylo dáno na vědomí každému poslanci kongresu, že když neudělá přesně to, co chtějí náboženští konzervativci, jde pryč od stolu a v příštích volbách nebude zvolen. Pokud tedy jeho volební základna pochází z republikánské strany. Moc nad senátem. Mají většinu v senátu. Ve svém manuskriptu ke knize jsem tohle téma popsal, jak krok za krokem postupovali dopředu a jak nakonec získali moc nad senátem. Moc nad nejvyšším soudem. Proč prahnou po této moci? Jde jim především o to, aby mohli měnit zákony a jurisdikci. A to je teprve začátek. Zatím jsme viděli pouze špičku ledovce. Moc nad Bílým domem. Náboženská pravice jednoznačně určuje, kdo bude prezidentem a jaké budou jeho pravomoce. Vliv na právní systém, vliv na média, stále ve větší míře jsou média usměrňována dobrovolně pomocí patriotismu a civilního náboženství. Výhled a očekávaný vývoj. Myslím, že nemusíme být žádní proroci, abychom mohli říct, že přijdou další katastrofy. Všichni čekají na The Big One, na velké zemětřesení. V San Francisku všichni říkají, že 100% přijde, jen se neví kdy. Určitě přijdou další bouře, tornáda nebo letecké katastrofy a to bude znamenat, že dojde k dalšímu posunu doprava směrem k radikálnějšímu fundamentalismu. Na Boha bude nahlíženo jako na trestajícího Boha a lidé budou chtít najít viníka, který je za to zodpovědný. Budou to liberálové a homosexuálové a je jen otázkou času, kdy budou do této skupiny zařazeni i adventisté. Myslím si to. Je to jen spekulace, ale čas ukáže. Parlamentní většina pravice mění zákony. Ano, to je cílem. Chtějí změnit zákony země. Tímto způsobem provedou změnu kultury v zemi. Nejvyšší soud změní jurisdikci. V Americe má nejvyšší soud mnohem větší politický význam než v evropských zemích. Charismaticko-spiritistický vliv bude narůstat, to vidíme už teď. Tato tendence je velmi silná. Média budou propagovat záležitosti konzervativců, chtějí totiž vydělávat peníze, jsou závislí na počtu posluchačů a proto musí nabízet to, co chtějí lidé vidět a poslouchat. Tím dojde k posílení a ovlivnění veřejného mínění. Školský systém se změní. Je hodně hlasů, které říkají, nechceme žádné státní školy, všechny školy by měly být pouze církevní, mít církevní vedení. Podle toho jsou také diktovány osnovy církvemi. Vzdělání v Americe se bude stále více přesouvat do náboženské oblasti. Bude pokračovat hledání viníka. Válka proti terorismu stupňuje moc Ameriky, a to celosvětově. Stále více států nechce spadnout do skupiny těch špatných, takže otevřou své tajné archivy a přislíbí svou spolupráci se CIA. Chtějí přece bojovat proti terorismu. No a tímto způsobem získává Amerika stále více moci.
OSN bude nahrazeno Aliancí demokracie. Už v dnešní době je OSN Americe trnem v oku, protože i nepřátelský stát má hlas. Takže raději vytvoří Alianci demokracie pod vedením Ameriky. Nevím, jestli to uskuteční a jestli to přijde brzy. Ale toto jsou plány, cíle a přání náboženských konzervativců. Zde jeden důležitý citát. Novinář jménem Nicholas Kristof hovoří o válce proti terorismu. A to je něco, co bychom si měli dobře zapamatovat. A to Kristof není žádný adventista. Jedná se zde s naprostou jistotou o náboženskou válku, ale nejde o válku mezi islámem a křesťanstvím nebo judaismem. Jde zde především o válku fundamentalismu proti jakékoliv formě víry, které jde o mír a svobodu. Myslím, že pokud my jako adventisté bereme křesťanství a evangelium vážně, jsme těmi, kterým záleží na svobodě a toleranci. Ano, chceme mír. V tomhle tedy nejedeme. Nesouhlasíme s konceptem pomocí násilí pokřesťanštit svět. Na závěr biblická perspektiva. V tom jsem viděl jinou šelmu, jak vyvstala ze země. Měla dva rohy jako beránek, ale mluvila jako drak. Jako adventisté věříme, že se za touto symbolickou řečí skrývají fundamentalisté Ameriky, zvíře podobné beránkovi, které zatím vypadá jako křesťanství. Mluví jako drak. Drak znamená ďábel. Ďábelská politika. Z pověření té první šelmy vykonává veškerou její moc. Nutí zemi a její obyvatele, aby klekali před první šelmou. Rozkazuje obyvatelům země, aby postavili sochu té šelmě. Věříme, že to jsou náboženští konzervativci, ta socha té šelmy. Je jí dáno, aby do sochy té šelmy vdechla život, takže ta socha mluvila. To jsou mimo jiné parlamentární procesy a zákonodárství a rozhodování státu. A vydala rozkaz, že zemřou všichni, kdo před ní nepokleknou. To je samozřejmě běžná politika Ameriky, že ti, kteří jsou jiného mínění, jsou velmi rychle odstraněni. A to, jestli se nacházejí uvnitř nebo vně země, je vlastně druhořadé. Ale půjdeme dál. A tehdy uzří syna člověka přicházet v oblaku s mocí a velikou slávou. Když se toto začne dít, napřimte se a zvedněte hlavy, neboť vaše vykoupení je blízko. To tragické na tom, o čem jsem tady dnes vyprávěl, a tímto se blížím ke konci, je to, že jsou tady takzvaní dobří lidé, kteří mají dobré cíle. Chtějí dělat něco pro Krista. Chtějí zachránit lidi pro víru. Chtějí je zachránit pro věčnost, ale nepochopili, že Ježíš Kristus je na míle vzdálen od těchto metod, od takovéhoto systému hodnot. Dnes ráno jsme četli o výroku Ježíše v kázání nahoře, kde řekl, ne každý, kdo mi říká, pane, pane, vejde do království Božího. Myslím, že mluví o spoustě lidí, kteří pak řeknou, co pak jsme nedělali to či ono ve tvém jménu, a on jim řekne, nikdy jsem vás neznal, jděte ode mne, činitelé nepravosti. Je to tragické. X milionů lidí věří, že dělají správnou věc. Věří, že jsou v úzkém vztahu s Kristem a že pomáhají realizovat Boží království na zemi. Ideál, který vlastně Bůh chce pro nás, pro lidi. Ale jsou podobní katolické církvi v dobách inkvizice, když zabila miliony lidí. Jsou nábožensky motivovaní. Míříme zase zpět do středověku a já se obávám, že tohle je znamením konce. Jsme krátce před koncem.
tak tomu přece věříme. Ale ten konec přijde úplně jinak, než jak to vidí naši evangelikální fundamentalističtí přátelé. Na závěr snad ještě jednu myšlenku. Bůh nám říká stejně jako lidem v padlém Babyloně, vyjděte ven z Babylona, lidé můj. Boží lid je tedy stále ještě v Babyloně, v padlém protestantství. Nemáme žádný důvod být vůči těmto lidem arrogantní nebo bez lásky, ale měli bychom být kritičtí a velmi zodpovědně oddělovat teologii, organizaci a politiku. Není to jednoduché, ale musíme to zvládnout. S Kristovou láskou v srdci vyvolat Boží lid z Babylona. Tak vidím dnešní situaci. Děkuji za váš zájem.